Dobrý den, chtěli bychom vás přivítat v našem penzionu. Jsme rádi, že jste se sem přišli podívat a vítáme vás tady. Děkujeme. A proč jste si vybrali právě Stanský mlýn? To je taková otázka, proč jsme si ho vybrali. Já bych spíš řekla, že si vybral on nás sám. Začalo to vlastně, když byly naše děti malí, tak jsme chodili tady ke zdejšímu kaštanu na kaštany a už tehdy sečten areál tady byl spustlý a hodně zanedbaný. Samotná budova mlýna nebyla téměř vidět, tak už tehdy to tady mělo svoje kouzlo a prostě nás to tady nějakým způsobem oslovilo. Ale pak hodně dlouho ještě náš mlýn nebyl. A jak dlouho asi trvalo, než se vám podařilo zrekonstruovat celý mlýn a jeho okolí? Tak samotná rekonstrukce taková intenzivní trvala asi 7 roků. Byla to taková práce náročná a vlastně k tomu by si mohl říct i manžel hodně, protože ten si to tady dirigoval, ten si to řídil. Hodně prací se dělalo své pomocí a vlastně on si je namyslel a on si to takhle vymyslel. A co na tom bylo nejnáročnější? Tak já bych jenom chtěl bych říct, koupili jsme to v roce 2003. Následoval asi tak roční úklid tady toho pořádku, nepořádku. No a po tom úklidu teda začaly takový první práce, kde jsme vlastně si udělali takovou základnu tady ve mlýně, dole v té jedné místnosti. Vytvořili jsme si tam takovou základničku, stroje jsme si tam dali truhlářský, protože jsem věděl, že tady bude potřeba hodně té truhlařiny, takže tam v takovém prostoru jsme to tam začali tvořit. No. Takže náročné bylo všechno, ty začátky byly nejnáročnější, taková ta hrubá práce, těžká práce, jo, ale s těma pomocníkama, které nám tady pomáhali, tak jsme to tak nějak zdolávali. Zachovali jste mlýn i atmosféru v jeho okolí. Jak se vám podařilo toho docílit? Byl to záměr? Tak jak manželka říkala, prostě to místo mělo takové svého ducha, mělo to svý kouzlo a já jednu provozovnu takovou mám, která je na práci a tadyhle o tom prostředí, o tom místě jsem věděl, že bychom z toho chtěli udělat něco jakoby na odpočinek, ne sice pro nás, ale odpočinek pro hosty. Jo? Ono se to tak jako nabízelo, vybízelo. Protože to místo tady má svoje kouzlo a říkalo si o to, aby se tady odpočívalo a ne pracovalo. Co všechno můžete hostům nabídnout a přizpůsobujete se jejich požadavkům? Tak v současné chvíli můžeme hostům nabídnout pouze teda to ubytování a ty služby, nebo služby vlastně nemáme, máme pouze k dispozici tady tu společenskou místnost, v které se vlastně konají ty oslavy různého charakteru, ať to jsou svatby, narozeniny, firemní akce. A co se týče ubytování, tak naše celková kapacita je vlastně 21 lůžek a je to ve 3 apartmánech a 2 pokojích. Když jezdí ty party cyklistů, což je hodně jako nám tady přijíždějí, hodně nás navštěvují, tak vlastně teď jsme tam nahoře udělali takovou místnostku, kde jim zagarážujeme ty kola a tam ty jejich potřeby a ty vyrážejí potom ty cyklisti tady po kraji a vracejí se spokojený zase tady na to jejich zázemí sem k nám. Získali jste značku nebo ocenění kvalita z Hlinecka. Jak se vám daří pořád držet tak vysoko laťku? Tak určitě je to náročný, ale ono to tak nějako, my jsme zvyklí jakoby pracovat a nebojíme se v podstatě žádný práce, ale určitě práce. Je to o každodenní údržbě, o každodenním prostě pořádku a musí člověk neustále si ty budovy hledět a toho okolí, aby to prostě vypadalo, aby ty hosti se tady cítili dobře, aby byli spokojení a musíme říct, že se to i vyplácí, protože se nám řada hostů vrací, jsou tady hodně spokojení, zrovna dneska nám přijeli stálí hosti z Brna, kteří sem jezdí už možná 5 let a v podstatě sem jezdí 2x do roka a jsou tady hodně spokojení. Máme víc rodin, který se sem vrací a který se tady
kterým se tady natolik zalíbilo, že sem jezdí v podstatě jako na chalupu, by se dalo říct. Aspoň nám to tvrdí. A pamatujete si, co se kterým hostům jako nejvíc líbí? Tak já si myslím, že všem se tady líbí asi stejné věci. To, že tady je klid, že je tady ta příroda kolem a celkově to místo. Někteří hosté nám říkají, že tady to místo má genius loci, duch místa. A my jsme to možná taky před těma lety, když jsme to tady kupovali, tak cítili, proto jsme to asi i koupili. No. Takže i z tohohle důvodu sem asi ty hosti jezdí a je hrozně milý, když vám to řeknou, když odjíždí a prostě vám tyhle ty věci všechny umějí říct do očí, že tady byli spokojení a že se sem rádi přijedou podívat znovu. Je to takový zadosti učinění za tu dřinu, kterou tady musíme. Ale musíme. To v pořádku, ale musí to být čisto, jo, protože ano. Ty hosti nám sami říkají, že se vracejí, že jeden z důvodů, proč se vrací, že jdou do čista, že jdou jako do uklizených prostor. A že nemusí vytahovat ty svý cestovní kyblíčky, které jako mají, vozej si sebou takhle, jo, že když nevědí, kam jedou, takže jo, paní řekne na rovinu, já mám v autě kyblíček a mám tam hadr a jsem ráda, že ho tady nemusím použít. Pořád to něco zlepšujete, přemýšlíte i letos o dalších novinkách? Tak jak už jsem řekla, vlastně ten areál je tady v nějakým stavu a snažíme se každým rokem něco vylepšit. Nemáme v plánu teď nějaký velký akce, to aspoň co vím, tak nemáme v plánu nějaké větší akce, co se týče rekonstrukcí, ale spíš takový ty udržovací a to zvelebování toho venkovního prostoru. To znamená třeba rozšířit trošku nějak to dětské hřiště a třeba přidat houpačky, lavičky a takový běžný věci, ta údržba té zeleně a celkově ta budova, aby vypadala tak, jak má vypadat. Takže žádný větší rekonstrukce si myslím, že neplánujeme. Vidím, že máte venku vhodné prostředí pro děti. Je tomu tak i uvnitř mlýna? Myslím si, že prostředí je vhodné pro děti, protože k nám rodiny s dětma jezdí hodně a rádi, vracejí se. A to prostředí tady není nijak nebezpečný, je tady pro ty děti bezpečno, ba naopak, když je třeba venku ošklivě, tak jim je plně k dispozici tady ta společenská místnost, kde si můžou hrát, dovádět. Máme tady židličky pro děti, houpací kohouty a takový drobný hry, ale ono se převážně si rodiny vozejí ty hračky svoje, děti, které mají oblíbené svoje hry, tak si vozí s sebou tyhle ty věci. Ale jinak bych řekla, že určitě je to tady vhodný pro rodiny s dětma. Jednak vzhledem k tomu, že venku je to prostředí jakoby rozlehlý, že tam rozlehlá travnatá plocha a to dětské hřiště, je tam ten venkovní bazén, takže určitě tady to vyžití si ty rodiny s dětma najdou. Ale myslím si, že se tady najdou i staří, nebo ne staří, ale důchodci a mladý páry. Jezdí nám hosté různých věkových kategorií. Nedá se to vyspecifikovat. A které akce tady máte nejraději? Svatební obřady nebo oslavy? A nebo když si přijedou hosté jen tak odpočinout? Tak my jsme vděční za každého hosta. Je fakt, že když přijedou starší lidé, kteří chtějí tady si projít ten kraj a užít si tady ten klid a tu pohodu, tak je tady větší klid. Kdežto, když třeba tady máme nějakou oslavu, ať je to třeba svatba, nebo narozeniny, nebo nějaká firemní akce, tak samozřejmě tady po tom areálu je takovej pohyb, je tady mnohem víc jakoby hostů, lidí se tady pohybuje, je tady víc prostě ruch, ale každá vlastně ta akce má svoji atmosféru a svoje kouzlo. Když pak třeba sem přijdete před tou svatbou a vidíte ty nazdobený stoly, jak si to připravila nevěsta se ženichem, s rodinou, tak je to hrozně hezký, je to takový, že prostě si říkáme, že seč to byla dřív mlýnice, tahle ta místnost, tak slouží dál, sice jinému účelu, ale myslíme, že prospěšnému. Setkali jsme se tady s Francisovou turbínou, můžete nám k něco říct? Francisova turbína byla tady vlastně asi je to tak 100 let, co jsem byla nainstalována v tomto mlýně. Fungovala tady do války, pak teda byla zasypána.
To, že byla zasypaná, tak ji možná zachránilo, jo, protože kdyby nebyla zasypaná, tak by asi skončila někde nejspíš ve sběrných surovinách, ale díky tomu, že ji takhle zakonzervovali, tak jsme se k ní jako potom dopracovali, že jsme ji odkryli, že jsme ji vybagrovali vlastně tu suť, kterou to zasypali, no a byla poměrně v solidním stavu, byla v takovým jakoby 50% opotřebení nebo prostě skorodování. No a tak jsme pomalu se pustili do té rekonstrukce a celou jsme ji teda zdemontovali. Nějaký díl jsme udělali nové, nějaký jsme použili. No a vlastně podařilo se nám ji 16.12.2010 zprovoznit a jako dát do chodu. Takže dneska už je funkční a dneska vlastně teď, co tady je ta elektřina, tak to je z Francisovy turbiny, to je naše výroba, to je naše produkce tady to. Jak vidíte Stanský mlýn a sebe za 10 let? No tak sebe teda to nevím, jak vidím, tak to vám nedokážu odpovědět. Za 10 let by člověk vypadal, ale nic tam, ten Stanský mlýn, já si myslím, že budeme takovýma drobnýma krůčkama, neplánujeme nic jako zásadního, ale takovýma drobnýma krůčkama ho budeme zvelebovat a budeme se snažit to tak nějak dávat dohromady. Tady jsou jako ještě ty stodoly, které si zaslouží, nebo tam je nutný, udělat takovou rekonstrukci. Teď prostě provádíme takový sanační práce, aby ty objekty dál nepadaly, aby nám nespadly. Jo, jestliže se to podaří, tak pak třeba vymyslíme nějaký projektík a třeba ještě doplníme nějakou ubytovací kapacitu. Uvidíme. Co bude za 10 let? Uvidíme. Jsem na to sám zvědavej. Tak se tady třeba za těch 10 let sejdeme a můžeme si popovídat, co se tady změnilo. Tak děkujeme za rozhovor a ať se mlýnu i vám daří. My děkujeme za vaši návštěvu. Děkujeme.